Setkáváte se při práci s klienty s tím, že přijdou rodiče v rozchodu a mají naučených 7 typů, jak se rychle a snadno rozvést? Řekla bych, že to je přirozené, že když jsme v úzkých, tak hledáme nějakou podporu, ať už je to u blízkých lidí, u přátel, u kamarádů, u protivníků, jak to prostě řešili oni. A to, co se nám nový fenomén dostává, tak jsou prostě dobré rady z internetu a ze sociálních sítí. A já bych možná chtěla říct, že tahle ta sociální síť a náš kanál by vám mohl pomoct. Ale spíš je to otázka toho, že ti blízcí lidé nás chtějí vidět brzo spokojené. To je jedna věc. A druhá věc, která tam hraje roli, že vlastně neznají celý ten kontext a povinnosti z toho vyplývající. A sociální sítě a internet nabízí zkratkové rady. Že? Může se někdy stát, pokud sdílíme své pocity na internetu, že se to náš partner dozví? Je to víc než pravděpodobné a mně se hodně líbilo vyjádření jedné populární dvojice zpěváků, kteří říkali, svůj rozchod chceme zvládnout tak, aby děti, když se naučí číst, o nás mohly číst to nejlepší. A to mě přišlo neuvěřitelně moudré, prozíravé a já jsem za tu větu byla hrozně vděčná, protože počítala s tím, že chceme v dětech nechat zachovat